This video was brought to you by EA Creator Network. Ahoj, tady je Adam Main. Já vás vítám u review lomeno overview na nový kit neboli novou výbavu. Tento rok už poslední bohu. The Sims 4 moderní pánská móda. V tomto videu se podíváme na to, jestli ten název kitu není trošku zavádějící a co nového tahleta moderní pánská móda nabídne pro vaše pánské sinky. Nezapomeňte, pokud se vám video bude líbit, hoďte mi dolů like, napište komentář a nebo se přihlaste k odběru a my jdeme na to. Já když jsem se poprvé dozvěděl o tom, že tahleta výbava bude vycházet, Defy mi poslala, nemůžu teďko vidět, obrázky. Moje reakce byla téměř okamžitá a naprosto jasná. Nicméně, jak se říká, nesuďme knihu podle obalu, i když my jsme vlastně viděli i ten vnitřek. Anyway, jsme tady teďkom od toho, abychom ty jednotlivé kousky probrali. A my tady začínáme na úvodní obrazovce, kde nám to píše. Vyleďte každou maličkost, doplňte svým simíkům šatník módními kousky, které patří do každé skříně. Are you sure about that? Splývavé tvary dodají na zajímavosti každému úboru a zipy, průstřihy a záhyby vdechnou každodennímu modelům špetku moderního stylu. Experimentujte se stylem. Tento netradiční a vytříbený styl... Really? I don't notice. Poznáš si obyčejnou módu. Hrajte si s vlnitými či skládanými sukněmi a svetry s mřížkováním nebo zkombinujte kultivované košilové šaty se stylovými mokasíny a přiveďte k životu nový styl. Já nevím, co teďko přečetl. Já polovičku těch věcí vlastně téměř nerozumím. Takže pojďme se podívat, co to opravdu ve hře znamená. Mezi hráči Sims panuje takové přesvědčení, že většinou pánské oblečení, které EA přidává, je buď často nezajímavé, nebo jeho málo, popřípadě ty kousky se často opakují, jsou málo kreativní, ale obecně myslím, že ten bottom line je takový, že prostě vždycky je více pohlíženo na to dámské oblečení, než na to pánské, a to taky co se týká množství. EA se pokusilo tohleto vyslyšet a přináší tedy tuhletu pánskou módu. Která ovšem nevím, zdali 100% splňuje požadavky hráčů. Já se do přesvědčit o tom, že to není pravda a že tady tahle ta výbava je pěkná a zajímavá, tak doufejme, fingers crossed, že to opravdu dopadne dobře. Tyhle ty kousky jsou inspirované reálným oblečením od londýnského designéra Stefana Cooka, který právě je známý tím, že bourá jakési gender boundaries, prostě různé, rozumíte, prostě co si můžou jednotlivá pohlaví dovolit nosit, a to je to, čeho já se tady lehce bojím, protože OK, víte co, podíváme se na to a na konci si řekneme můj vlastní názor. Začínáme tady tímhletím a je tady bunda, která vypadá překvapivě dost dobře, strašně se mi líbí, jak to dělá ta obrovská ramena, protože to většinou kožené bundy dělají. Já sám osobně nosím koženou bundu a už jen proto, že to prostě, jako rozumíte, dělá vás takový větším. I když to reálně pod tím není tak moc viditelné, takže tohle je za mě určitě palec nahoru. Trošku si jsem to tak přiblížil, nejsem si úplně jistý, co říkám na tu texturu. Tohle je textura, kterou si tak nějak vybavuju z nějaké základovky, kde jsem čtyřky, a jako vypadá to docela nevzhledně. Následně tady máme tenhle ten svetr. O, strašně se mi líbí ty dlouhé rukávy na těch svetrech, to je prostě jedna věc, kterou na svetru musíte vždycky mít, a to je dlouhý rukáv. Tady ta textura už je trošku lepší, jsem docela smutný, že to je, tohleto je pouze opravdu nejen tak nakreslené a není to vymodelované ve 3D, ale tak OK, nemůžeme asi mít všechno. A třeba v té žluté, já teď jsem nějak posedlý žlutou barvou, co týká oblékání, se mi to docela líbí. Pak tu máme další koženou bundu a ta už se mi teda nějak extrémně vůbec vlastně nelíbí. Opět zipy nejsou vystouplé, což je něco, co bych prostě nečekal.
v téhle té době a hlavně když za to zaplatíte Myland, abyste si pořídili 23 kousků oblečení, ta textura taky nic moc a obecně tohle to vypadá strašně divně. Košile, no, nebudu říkat, že košilí nemáme ve hře už dostatek a tahle ta není teda ničím zvláštní, maximálně těmi divnými tady, nevím jak to nazvat, u těch rukou. Vypadá to možná, až bych řekl, já nevím. Nevím, tohle se mi prostě nelíbí, tohle je hnusná košile. Tohle je prostě jenom hnusná košile. Fuj. A máme tady další svetr. No, myslím, že svetr stačil dát úplně jeden, nevím, proč to musíme mít další, but okay. Tohle je opět jenom nakreslené, takže se to bude roztahovat, takže to není vlastně vůbec kulaté, když změníte tvar simínka. My gosh, okay. Jo, třeba ty bílé, nějaké zimní oblečení, dá tady tohleto, to vypadá docela fajn. Pak je tu toto, což I have no idea what is supposed to be here. Co to jako je to v tom podpaží, jako to jako, ať se vám nepotí podpaží, tak tam prostě není ta látka. Takže vám pak to dočíně bude smrdět, nemusíte ho prát, nebo jako proč? Já se tady ptám vážně, proč? Vypadá to hrozně, vlastně to vypadá, ty zbytek vypadá otřesně, takže I don't care. Další svetr a opět se mi líbí, že je to teda takhle, to je dokonce 3D, dívejte na to, tohle už je konečně 3D, nebo není? Jo, je to 3D, je to 3Dčko, ty vyřezané části, takže to už jo, to už říkám, fajn, tohle by můžeme, v té černobílé, jo, tohle je fajné, to se mi líbí. Pak tu máme tenhle ten svetr, který, ježiš, ta růžová. Hodně se všímám, že teďkom on tam používá ty různé vyřezávané věci. Jako teoreticky si říkám, že tohle je vlastně úplně a ta stejná věc. Jako tohle je trošku větší, tohle je trošku menší, co týká té nařachanosti. Ale reálně to je úplně stejná kus oblečení. Pak tam je to, co já nebudu ani komentovat, to je prostě naprostá odpornost, která by měla letět do koše, ale jako nevím, ta textura je prostě nepěkná. To stínování není dobré. A jenom byste věděli, tak já mám jakoby nastavení hry všechno velmi vysoké, jo. Takže I don't think so, že to je můj problém. A pak tu máme toto, což jako já asi nebudu ani nějak hodnotit. Jako tohle je prostě nepoužitelné pro mé normální hraní. Jo, absolutně nepoužitelné. Tak, já mu dám třeba nějaký svetr, nějaký takový, který není moc dlouhý, aby nám neunikly ty spodní části, které budou určitě o to víc zajímavější výbavy. Máme tady tohle, což se asi skvěle hodí k té bundě, OK. Pak tu máme tohle, což jsou docela fajn tepláky, mohly by být trošku víc texturované, trošku víc záhybu, taky moc obyčejné. Chybí mi tady kapsy prostě nějaké hezké, nevím. Ne, tohle ne. Pak je tu toto, což jako já netuším přesně, co se snažil autor tím říci. Tady ty textury vypadají mnohem líp u těch kalhot, než u těch bund z nějakého důvodu. No jo, tady ty textury jsou mnohem hezčí. U těch kalhot. Tak nevím, co se stala chyba. Ale jako je furt to odporná věc. Pak je tu tohle, což možná by ještě šlo, teďko se začíná zase nosit tady šílené široké věci. Ale mohl by mi probáně dovysvětlit, co je tohle. Jako já to nemyslím zle, já to ještě na konci videa zmíním, ať si každý nosí co chce, já nemám důvod někomu hanit za to, že si chce vzít sukni. Ale can you give me one reason, proč doprčit v výbavě, která se má zaměřovat hlavně na to, aby rozšířila pánské oblečení, protože přece jenom ho máme ve hře strašně málo a máme strašně málo základních, řekněme, jo, kusů oblečení. Je toto priorita. Protože jako rozumíte, pokud chcete dát sukni, ono není nic lehčího, než tady tohleto zrušit. A nyní následně mu dát třeba, jo, a nemám problém mu dát jakoukoliv dámskou sukni. Tak what's the problem here? Jako kde je ten problém? Jako, že to tam nebylo jakoby defaultně, tak stačí tohleto označit jako pánské a úplně to tam můžete mít. So where's the fucking problem? OK, máme tady poslední kus oblečení, který prostě já nevidím pro něj žádné reálné využití. That's fine, I get it. Tohle by teda bylo topy spodní části a nyní se můžeme ještě podívat na boty,
ty bychom tady taky dokonce měli mít. Takže výbavy. A prosím, nesklamte mě. Fuj. Hnuj. Tak to je hnus. Já se hnedla ty boty, naprosto je nesnáším. Aspoň mají teda dobře udělanou, dobré odrazy a odlesky. But sure, okay. A podíváme se teda ještě na celkové oblečení. Tak, a to jsem dost fakt dost vědavý. Takže máme tu tohle. A víte, jak mi to strašně připomíná? Mi to strašně připomíná oblečení od Youngblood, jestli víte, toho zpěváka. On se takhle extravagantně oblíká. Ale opět, jako to, že on se tak extravagantně oblíká, neznamená, že já chci takhle oblékat své simíky. A jasně, pokud někdo to tak chce, tak si tohle to může pořídit. Ale opět, já se stále zpátky vracím k tomu základnímu problému. A to je ten, že ve hře je málo modního pánského oblečení. A oni uvedou prostě tohle. Já nevím prostě. Mně se to ztratilo v translation. Tohle třeba je hotový kus oblečení i s těmi boty. Já třeba musím říct, to triko je boží. Ono je nádherné. Podívejte se na něho, jak je dostatečně dobře udělané. Má dobře udělané rukávy, vyhrnuté, delší délka. Prosím, odstraňme ten zbytek a dejte mi pouze tohle obyčejné triko do výbavy a já si tu výbavu koupím a řeknu, že to je nejlepší výbava na světě, protože takové věci mi tam prostě v té hře chybí. Jo, já to mám, okej, okay, mám stane CCC, já CCC, jasně 3KC, ne, CC, custom content, mám downloady, které tohle to přesně nahrazujou, jo. Ale prostě to je věc, která mi děsně ve hře chybí. Proč? Proč? A je to součástí tohle her... Přičem tohle outfit je docela OK, až na teda ty boty. A proč ty boty nejsou taky zvlášť? Proč to ty boty tady nemáme EA, what the hell? Jako proč zase? Proč? OK, jdem do celkových outfitů a podíváme se na to tedy, jak to pan designer zamýšlel. Máme tady vlny z vlny. Which is this thing? OK. Pak je tady úplet pro výkvět. Jo. Jo. A následně velkolepé vrstvení. Což... A those armpit. Why? A následně luxusní moda tečka zip. Jo, tečka zip. To je vtipný pan. To musím zanechat. A zbytek už tady není. A je na čase udělat závěrečný verdikt. OK, to bude následovat, ale ještě předtím teda si řekneme, co si opravdu o téhleté výbavě myslím. Chápu a jsem velice rád, že do hry přidávají opravdu oblečení, které je podle nějaké reálné předlohy. Proč ne? Za to nemůžu přece soudit a nemůžu říkat, že to je špatná věc. Naopak, tahle kolekce navržená Stefanem Cookem se dá být docela zajímavá. Ať si každý nosí, co chce. To je ten bottom line prostě, který by měl být všude, vždy a jasně napsaný. Ale za prvé, opravdu se mi nelíbí fakt, že ty textury, které na tom jsou, vypadají velice nekvalitně. Z nějakého důvodu a naprosto to nechápu, hlavně poté, co vydali výbavy jako přiletavá móda, po případě pouliční móda, která naopak oplývala tím, jak ty modely a ty jednotlivé kusy oblečení měly vysoce detailní a krásné textury a 3D modely. Tohle je najednou strašně smutné. Druhá věc je to, že ono to nepůsobí moderně a bohužel to nepůsobí ani nějak extrémně pánsky. Takže ten název je dle mého velice klamný, když to tak řeknu. Jinými slovy, není to to, co si představím pod slovem moderní pánská móda. Když otevřu Instagram a projedu si Discover, tak tam uvidím úplně jiné kusy oblečení na úplně jiných lidech prostě, kteří opravdu vypadají dobře v moderní pánské, popřípadě i dámské módě.
Tohle tam ale nicméně nikde neuvidím. Jedná se tady opět o nějakou si kolekci ve stylu Moschino, kde jsou prostě kusy oblečení, které byste normálně na své simíky nedali, protože by prostě v tom světě simíku vypadaly naprosto extravagantně a divně. Asi vypadalo by to asi tak, když se vygeneruje automaticky nějaký simík a dá si na sebe nějaké úplně random oblečení, takže má růžové triko a nějaké žluté divné kalhoty na půl žerdi, do toho má 1000 různých náramků a ještě brýle a do toho fialové vlasy. Tak asi takhle nějak to vypadá, když si svého simíka oblečete do moderní pánské módy, která EA nazývá. A ten třetí část, kterou bych ještě řekl, která se vlastně váže k té druhé, máme málo krásných, základních, jednoduchých basic kousků ve hře. Hlavně u pánů. Tahle ta výbava to nenapravuje a naopak přilévá podle mě do kotle těm, kteří jsou naštvaní, že tahle ta basic moda ve hře u pánského není nějak zastoupena. V případě ty kousky nevypadají dobře, vypadají zastarale, nezajímavě, nudně, mají otřesné textury a tak dále. Jak říkám, tahle ta výbava pouze napomáhá nebo přidává na to, jak je to prostě ve hře aktuálně špatné, ta situace. A ukazuje, že EA opět netuší, kde je ten reálný problém. Slyší prostě, vy chcete více pánského oblečení? OK, no problem, my se zeptáme reálného designera pravděpodobně, jak bys to on představoval, který on tu hru absolutně nezná, nikdy neviděl a netuší, co tam v té hře reálně chybí a pak vezme a udělá prostě kousky, které tam teoreticky, řekl bych, 95% hráčů nepotřebuje. A tím končím. Samozřejmě tady můžeme dál debatovat o tom, jak jsou výbavy zbytečné a jak by oblečení z výbav mohlo být klidně zahrnuto v nějakém větším packu. Ano, blá, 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 to už jsme tady si říkali tisíckrát, o tom se už nebudeme dále bavit. Víte, že tohle je můj názor, pokud ne, tak si pusťte některé z mých minulých review na výbavy a tam vám to klidně s radostí řeknu. Nicméně tohle by bylo z tohle videa všechno. Schválně mi dolů do komentářů napište, jaký je váš vlastní názor a pokud si plánujete tuhletu výbavu koupit, po případě třeba teď na Vánoce, jestli máte v plánu si koupit nějaké jiné rozšíření nebo tak, já vám bych doporučil 1000 dalších a jiných. OK, je to na vás samozřejmě. A jo, like, komentář nebo odběr, ať už s mým názorem souhlasíte nebo ne, je to pouze můj názor, nezapomeňte a já se na vás těším u dalšího videa. Mějte se krásně a susul.